může být lepší, než si po ránu zajet k moři se svojí motorkou. Jsem u Baltského moře, v nějakým přístavním městečku, protože jsme se s paní Blackoutovou před rokem a něco rozhodli, že uděláme velkou životní změnu. A tu jsme taky udělali. Poslední rok jsme se všechno připravovali, měnil jsem asi 2krát práci, všechno jsme zařizovali, prodávali, zbavovali se baráku a rozhodli jsme se, že budeme cestovat každý měsíc, jsme ubytovaní někde jinde. Právě teď jsem na ostrově Rujana na severu Německa. Budeme takhle cestovat nějakou delší dobu, uvidíme jak dlouho. Jenom já, paní Blackoutová, naše auto, přívěs a v něm 2 motorky. My jsme tady už asi týden na tomhle ostrově, už jsme tady z toho stihli docela dost projet, takže jsem si říkal, že vám tady nějaký věci ukážu. Nebudu vás asi nějak extrémně moc zatěžovat nějakýma názvama věcí a tak, protože já si je sám nepamatuju. Hezká lodička. Ale dáme si nějaký slušný místa, který jsem tady už našel za tu chvilku, co tu jsme. Dneska je neděle a už se sem ženou davit turistů. Úplně nejlepší, co tady je takový pondělí, úterý, to tady bývá úplně mrtvo. První cíl bude bohužel benzínka, protože si musím natankovat. Moc tam toho nemám. Davy už jsou tady, ale voní tady grilovaná ryba. Já teda ryby nemám rád, ale voní to. Kudy pryč? Tady. Strašně moc baráků tady má tyhle ty střechy ze slámy. Museli jsme si to vygooglit, jak se tomu říká, a říká se tomu oficiálně došková střecha. Je jich tady hodně, tady nějaký autentický styl. Zatím, co jsem tak vypozoroval, tak tenhle ostrov je typický 3 věcma. První věc je, že skoro všechny cesty jsou lemovaný takhle stromama. Tady to je ještě nic, ale budou tam větší stromy a vypadá to docela dobře. Druhá věc je, že jsou tady obří pole a ti zemědělci pracují neustále. Jakoukoliv denní dobu, tak oni furt oraj. Třetí věc je, že je tady docela málo cest na tom ostrově. Prostě všechno je propojené jenom pár cestama. A ty cesty mají strašně moc dlouhý, rovný úseky. Za chvilku se k jednomu dostaneme. Je tam jeden, který jsem zatím přijde, že je pocitově úplně nejdelší a tam jsem to měřil. A jede se tam 7 minut jenom rovně. Je to hustý. Tady už je to pole úplně krásně učesaný. Včera tady ještě jezdil. Má úplně hezkou hnědou čerstvou barvu. Motorkář! Čus! Dneska je dobrý počasí, takže dneska by jich mohlo být dost. Tady je zatáčka a za touhle zatáčkou to bude furt teď několik kilometrů jenom rovinka, jenom kopeček dolů a furt rovně. Čau. A tamhle můžete vidět další věc, kterou jsou Němci úplně posedlí, a to jsou vrtule. Je jich tady v Německu úplně brutálně moc. Tisíce vrtulí, ale je to hezký pohled. Jsou to monstra. Tak, odbočka. A teď přijde ta nejdelší rovinka, kterou jsem tady zatím viděl. Asi se budu muset zbavit toho autobusu, protože přes něj nic nevidím. Prostě nikdy nekončící cesta. Teď by se mi fakt hodil tempomat na motorce, jenom bych si to odsvaknul hezky, pustil řidítka a ono by to jelo. Ale bohužel, to krásně vyšlo, protože jsem právě překonal tu dlouhou rovnou a rozsvítila se mi rezerva a benzínka bude hned tady kousíček. Akorát jsem teda nachytal brutálně mušek. Čau červenáči. Ha, nepozdraví. Asi byl ve svých vlastních myšlenkách a užíval si jízdu. Je zajímavý takový paradox, že obecně tady vozový park v Německu mi přijde, že je trochu mladší než u nás v Čechách, že lidi tady nemají až tak starý vyjetý auta jak u nás. Ale co se týče motorek, tak strašně často jezdí na fakt starších motorkách. Já nevím, přijde mi to, kdyby to fakt dělali schválně, že k tomu mají tu lásku k těm starším. Ale málo kdy tady člověk potká, já nevím, něco nového, prostě nějakou novou mašinu, která vyjela před rokem z továrny. Naopak často jsou tady takový starší kousky, které ani v Čechách pořádně nevídám. Tady máme benzínku, šelku, za kolik mají dneska? Něco málo přes 2 eura, takže 1 litr tady stojí 50 korun. Což je o 10, minimálně o 10 korun víc než v Čechách. Masakr. Plná nádrž, to bude drahý. Thank you. 4kolka. Drážíme k prvnímu cíli, který je půl hodinky odsud a je to nějaký takový přístav zajímavý, mají tam ponorku a maják. Ale k tomu majáku asi nepůjdu, protože bych umřel na vedro. To zase nějaký zkratky. Je zajímavý, když takhle člověk jede po tom ostrově, tak
ten střed toho ostrova vypadá prostě normálně, jak u nás, pole, stromy, silnice. A pak najednou dojede na ten kraj a ty kraje jsou vždycky zajímavý. Tam je najednou to moře, ty přístavy, útesy. Ale ten střed je úplně... Člověk by si ani neřekl, že je na nějakém ostrově. Tahle cesta je hezká. Jako je tady hodně hezkých cest, některé jsou horší, ale většina je docela v pohodě. A tahle je teda super. Čau borci. Měli stejné motorky. Tady někde myslím, že je radar. Musím se na to dávat pozor. Jo, tak to už jsem asi přejel. Dobrý, protože tady už mě vyfotili s autem. Jsem docela zvědavý, jak velká mi přijde pokuta. Upřímně se na to netěším. Tady je další šelka. Tady je to levnější o 2 centy. Nevím, kolik to je, ale furt to bude tak 49 korun. To jsem si říkal, jak v Čechách máme drahý benzín. No, to není moc hezká cesta. Kostky. Už jsem vám říkal, že mám jiný řídítka? Asi ne, my jsme si tak dlouho nevěděli, že jsem to zapomněl zmínit. No, nainstaloval jsem si jiný řídítka na motorku, jsou trochu vyšší. Mám tady trošku lepší posed na to moje delší cestování. Neležím tolik a mám je trošku širší lehce, ale na těch kostkách je to stejně úplně jedno, tohle je nepříjemný vždycky. Moře. Pohled, který se neomrzí. Takže tamhle maják zelený, ke kterému určitě se mi jít nechce, protože se k němu musí jít pěšky pěknou dálku, takže jen takhle z dálky. A někde tady mají ponorku, pokud ji někam nepřeparkovali. Černou ponorku. No jo, uvidíme. A tady je to fakt hezky, jestli tady asi zastavím a porozhlídnu se, co tady uvidíme zajímavého. Co bych si tam skočil do té vody? Dobře, jedeme dál. Tady už je docela velká loď. Arkona. Nevím, k čemu slouží, nevidím tam žádný konkrétní prvek, který by mi to prozradil. A jsou nějaký mosty. Asi na nalodění do lodi. Tenhle most je boží. Prostě tak zatočený tady v tom stylu jak loď. Nějaká plachta nebo něco, plachetnice. Myslím, že jsem minul tu ponorku. Tamhle je ponorka, já jsem ji minul. Čert to vem! Stejně tam bylo strašně moc lidí, takže tam se asi spát nebudu. Tady borci píšou něco blá blá blá, neparkovat. Určitě. Deutschland něco. Tohle vypadá skoro jak místo pro motorkáře. Tady mají milionáři svoje lodičky. Já chci vidět někoho, jak nastartuje a odjede s tím. Jaký to má zvuk, taková loď. Chci vidět nějakou akci vosa. Běž pryč. Tak jo, pojedeme dál. Druhé místo bude zajímavější a taky určitě zalidněnější. Je tam takový barák na vodě. Vypadá to tam dobře. Jo, ten most je fakt dobrý. Tahle ta věc pruhovaná je radar. Tam mě vyfotila. Čau. Hezká motorka. Čau. Buell. To jsem ještě neviděl. Tyjo, staré Ameriky. Wow. Strašně velký. A na konci Mustang. Tady většina motorkářů nemá rukavice. Jsou docela střelci. Vždycky vidím, jak mě zdraví tou holou rukou. Mají to pěkně na párku. Radar. Tady seš. Plechová huba. Tak teďka posledních 20 minut je to pěkná nuda, protože jedu v nudli aut. V obou směrech jedu strašně moc provozy tady a je to nuda, fakt, že jo? Brouk! Hezky. Zahlídl jsem moře mezi barákama. Moře. Další bez rukavic. Ty hovado, zóna 30. Zkusím to, no. Myslím, že už jsme tady v takové lázeňské zóně. Nebo mně to přišlo jako lázeňská, protože když jsem tady byl s paní Blackoutovou na procházce, tak jsou tady všude bílé baráky, což je takový lázeňský, a za druhé tady byli všude důchodci, takže si tady člověk připadal jako, že tady někde musí být termální pramen nebo něco. Tak, co tady píšou? Asi zákaz vjezdu do autobusu, asi nějaká zóna, pohoda.
nic mi nezakázali, takže můžu kostky. Můj cíl je dojet co nejblíž k moři, abych nemusel moc chodit. Prostě to tam někde na prasáka za parku. A tady to vypadá fakt dobře, tyhle baráky jsou hodně zajímavý. A je tady hlavně jeden vedle druhýho, restaurace vedle restaurace. Jo, jako některý vypadají jak palác. Tady už vidím konec, takže tady někde asi nechám mašinu, třeba tady přímo. Je to tady hezký. Tak tady ho máme. O, tam je dokonce loď dneska. Wow, tohle místo musím uznat, že mě fakt baví, protože člověk to tady má jak na dlani. Pláž a barák na vodě. Hustý, tam někdo najel s autem. Vůbec jim nerozumím, co říkají. Dneska se tam docela dost lidí koupe. Tak já zkusím dojít až úplně na konec toho mola, pak si to vyšlápím po schodech zase zpátky. Já mám mikinu a dlouhý kalhoty. Oni tady všichni v tílku a v káťasech. A není to krása. Tak jako skočil bych si do vody, ne, že ne? Teď když tady bych se asi zabořil do písku, protože ta hloubka tady vůbec není. Ne, ta loď jde pryč, já jsem se na ní chtěl podívat. Co mě tady baví, jak se Němci zdraví, když se vidějí, tak místo ahoj, nebo dobrý den, nevím, tak říkají halo, ale baví mě, že když odchází, tak vždycky říkají čus. A ještě to tak protahujou často. Čus. To je hodně ptáků. Hradci a kormoráni. O, tam je meduza. 2, 3. Kdo jste? Co tam furt flexíš s tou lodí? Tady jde vidět podle těch stop bílých všude. Či je tohle molo doopravdy. Tak jsem tady na konci mola. Nevím, k čemu je tady tato věc, která se asi občas vysune nahoru. Na to jsem nepřišel. Když vidím ty lidi na pláži, tak jim docela závidím. Já bohužel na pláž nemůžu, protože jsme tam byli včera. Asi jenom 2 hodiny, ale já jsem se samozřejmě spálil do červená hned. Musím se chránit před sluníčkem. Halup, co jsi takový oškubený? Teď si poletěl o 5 metrů přede mě, takže za chvilku zase letíš. 3, 2, 1. Zase ty? Tak jdem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 53, 54, 55, 56, 57. 85. Furt tady mám motorku, krásně. Tak jedem odsud pryč. Další cíl bude jedno takové větší město, zase nevím, jak se jmenuje, ale mají tam super most, na ten se chci 100% podívat. Mezi zastávku jsem si tam dal takový zajímavý kruháč. Oj, ta motorka je úplně horká od toho sluníčka. Pálí na nohy. Kostky. Fuj. To bych i pěšky měl problém. Wow. To je paráda, zase jet. Vítr dělá svoji práci, ochlazuje jak mě, tak motorku. Je to příjemný. Vlastně něco stalo? Nebo o co tam jde? Tam je minimálně 2 sanitky, nebo to jsou policajti, já to ani nepoznám. Nevím, neviděl jsem žádné stopy kriminální aktivity. Hezká cesta! Tady je to tak útulné mezi těmi stromy. To člověka tak obejme hezky. Tady začíná největší kruháč, který jsem kdy objížděl. Jdem na to. Nevím proč, ale prostě tenhle mě fakt baví. Za prvé, ty baráky tady jsou hustý. A úplně se nám ti architekti asi snažili říct, že tohle je nějaký významný místo. A za druhé je fakt obří. Než ho člověk objede dokola, já nevím, jestli to zabere minutu, 2. A všichni tady mají prostě bílej barák. Plně by mě lákalo si tady postavit jeden černý. Mozarka. Jo, a uprostřed je nějaký sloup. Hezký. No, ale já pojedu dál. Most. Teď bych se aspoň mohl podívat, jak se to město jmenuje. Stralsund? Asi jo. Kruháč jsem si objel, to mám dneska splněno. Ještě se chci projet po tom mostě a budu happy. Najíždím teďka na takovou rychlostní silnici tady, která vede přímo do toho města. Teďka to bude asi nuda. Tam něco bliká vepředu. Zase něco stalo a zase není jasné co. Asi motor, nějaká závada.
Tady ta cesta už vede na ten most, ale vezmeme to po ní až zpátky, protože jsem zjistil, že tady je druhá cesta a ta vede kolem toho mostu a člověk si ho může hezky z dálky prohlídnout. A pak zpátky se po něm projedeme. Mám se někdo dokonce koupit. Tohle je ten most, který mě baví. Most, který spojuje Německo a ostrov Rujana. Čus. Je brutální. No, budeme se teďka podívat v podstatě někam tamhle, jak jsou lodě na tom břehu. Nevím, proč vždycky ty historické centra musí mít takovýhle silnice z kostek. Já tady tak na prasáka projedu. Ale tady nejsou kostky. Svůj kousek. Chodník. Se tady nenápadně vetřu, mezi sloupy se vejdu. A sem jsem se chtěl dojet podívat na chvilku. Tyjo, tyhle baráky jsou taky hustý. Můžu se podívat k vodě. Zase medúza, to je nějaká zelená břečka. Hezká motorka. Pojedeme na most a pojedeme domů, protože pro dnešek už jsem splnil všechny cíle, které jsem dneska chtěl vidět. S dovolením se tady jenom protáhnu. Díky, díky, díky. To je těch lodí tam. No, to je krása. Jo, tohle je taky hustý barák. Další hustý barák. Music Theater. To je tak vězení. A to vlastně nebudou mít tady takhle v centru. Ale prostě je takový malej cihlový Alcatraz. Oranžová. Já si počkám. No stres! Je to tady! Jedeme na most! Tyjo, ale zrovna jsem chytl docela provoz, nevadí. Mě baví, jak to prostě, jak je vysoký, jak ten člověk musí vyjet po té silnici a pak to všechno vidí z výšky. Jako ta včelka Mája. Hoši, ale nebrzděte to. Aha, tam to nějak úplně stojí. Tam na vodě to docela žije, je tam hodně loděk, kdyby člověk mohl vylízt tam nahoru. Tak čau moste, zase příště. Zpátky do Airbnb, já mám hlad, že bych snědl i tu rybu klidně asi. Tyjo, tady to vypadá jak podzim, ty stromy jsou úplně hnědý. Čau, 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 čau. A tady voní jídlo. Já už se blížím do našeho Airbnb. Vždycky mě přivítá tahle poslední cesta po levé straně moře. Dneska tam docela je živo, hodně lodiček, všude okolo pole. A my v podstatě jsme tamhle někde za těma stromama hned. Tady bydlíme! V tomhletom útulném staveníčku. Takže zase příště se uvidíme. Ještě asi zkusím natočit jeden motovlog tady na Rujáně. Peace!